Tak vážené dámy a vážení pánové, drazí kolegové z médií, vítáme tady vás i odborníky, kteří se specializují na téma obrany a také rozpočtu a financí. Děkujeme, že přišli také zástupci různých politických stran a z poslanecké sněmovny, takže velmi si vážíme toho, že považujete debatu o výdajích na obranu za velmi důležitou. Ono se o tom hodně mluví a čím víc hlasů v této polyfonii bude a hlavně fundovaných hlasů, tak tím asi lépe. Právě tím fundovaným hlasem bychom rádi dnes byli za Centrum veřejných financí Aleš Bělohradský, Petr Janský a také za Pražské centrum pro studium míru, víc to známe v angličtině, s kolegy Vojtěchem Bahenským a Michalem Smetanou. Autory přispěli k tomuto dialogu svými poznatky, daty a třeba i srovnáním ze zahraničí. Takže děkujeme, že jste tady a dřív, než budu ještě pokračovat, ráda bych řekla, protože s některými z vás se vidíme poprvé a jen pár slov k Centru veřejných financí, které je asi pro vás možná nové, vzniklo na půdě Fakulty sociálních věd Institutu ekonomických studií Univerzity Karlovy a chce být nejenom jakýmsi think tankem, ale také opravdu, řekněme, takovým akčním aktérem, který bude měnit veřejné finance k lepšímu a chce dosáhnout toho, aby státní rozpočty byly cílené, vyhodnocované a efektivní. Takže to je asi náš takový velký cíl, jestli mám představit Centrum veřejných financí ve 2 větách a zakladatelem je Petr Janský. Ale ještě než přistoupíme k té fázi prezentace studie samotné, poprosím kolegyni z PRCP z Centra pro výzkum míru, aby řekla taky pár slov k tomu, co nás čeká. Děkuji, Adriano, dobrý den. Já vás tady vítám i za Pražské centrum pro výzkum míru. Jen rychle shrnu, co nás dnes tady čeká. Po tomto krátkém organizačním úvodu budeme mít samotnou prezentaci, kde představíme studii. Následně bude prostor na dotazy. Takže pokud v průběhu prezentace budete mít jakýkoliv dotaz, tak prosím vyčkejte na tento čas. Bude prostor na zodpovězení všech vašich dotazů. Následně bude prostor na networking, občerstvení a mediální okénko, takže prosím média, pokud budete chtít si nabrat jakékoliv rozhovory s našimi autory, tak na to bude prostor po prezentaci. Zároveň prosíme, abyste občerstvení nenosili do tohoto sálu, protože bychom riskovali poškození některé z techniky. A pak ještě 2 rychlé organizační poznámky. Pokud byste chtěli si stáhnout samotnou studii, kterou samozřejmě pošleme ještě v prespeku, tak v místnosti jsou umístěné QR kódy, zároveň jsou na těch materiálech, které jste dostali na židlích, takže tam si to už můžete stáhnout. Zároveň na webech obou našich center je studie už zveřejněná. Kdybyste hledali toalety, tak jsou tady, anebo vzadu v místnosti, kde jste přicházeli. Tak, já předávám slovo zpátky Adrianě a už můžeme začít se samotnou prezentací. Děkuji moc, Míšo. Já bych uvedla tedy jednoho z hlavních autorů, Petra Janského, profesora Petra Janského z Institutu ekonomických studií, aby nás vůbec uvedl do toho, proč tato studie vznikla a kde vidí největší přínos. Petře, je to tvoje. Děkuji moc. Mikrofon, musí to být bohužel s mikrofonem, nahráváme i zvuk. Perfektní. Bezva, díky moc, že jste dorazili, velmi si toho vážíme. Myslíme si, že dnes tady budeme diskutovat zásadní otázky, proč je potřeba výrazně zvýšit výdaje na obranu a jak zajistit jejich financování. Velmi si vážím, že jsme se na této spolupráci domluvili s kolegy experty na obranu. Já expert na obranu určitě nejsem, ale určitě jsem expert na veřejné finance, stejně jako kolega Aleš Bělohradský, a proto jsme se spojili s kolegy z Fakulty sociálních věd, sdílíme jednu instituci a jsme blízcí kolegové Vojtěchem Bahenským, Michalem Smetanou a myslíme si, že tato kombinace, případně rozšířená o další experty, jak nám může pomoci zodpovědět tyto otázky. Kolegyně říkali, že tady bude prostor na otázky a doufám, že tady bude prostor na diskuzi, že mnozí z vás sem přinášejí další důležité vhledy, například z veřejné správy. Já jsem velmi rád, že tady vidím sedět pana náměstka ministra financí Tomáše Hluba, že tady vidím sedět pana prvního náměstka ministryně obrany Františka Šulce, že tady máme člena Národní rozpočtové rady Honzu Pavla. Takže to je prostě diskuze, kterou bychom měli mít a kterou v českém prostoru příliš nemáme.
Já když jsem teďka se snažil jako dočíst na poslední chvíli, jestli se něco nezměnilo, jestli náhodou česká vláda neříká, jak bude financovat ty zvýšené výdaje na obranu, tak jsem se to příliš nedozvěděl. Takže tadyhle podobně jako to bylo u té diskuze u 2% na obranu, tak já si velmi vážím toho, že to bylo jasné rozhodnutí. Bylo to s podporou hlavní opoziční strany, ale i tehdy v té diskuzi mě chybilo, tak kde na to vezmeme. Budeme se teda zadlužovat, budeme zvyšovat daně nebo budeme snižovat nějaké jinačí výdaje. Jo, všechno legitimní, můžeme se pak bavit pro a proti těch různých způsoby financování, ale pokud to úplně zamlčujeme, tak nám tady chybí jako půlka té debaty, kterou bychom měli mít a jsem rád, že ji dnes tady budeme mít. Konkrétně ale začneme s odpovídáním v této úvodní studii, takže my předpokládáme, že tohle je širší program, dlouhodobější, v kterém budeme přinášet konkrétní návrhy, které budou navazovat na tady tuhle úvodní tiskovou konferenci, na tuto úvodní studii. Takže to není, že teď bychom měli všechny ty odpovědi. My myslím, že máme většinu otázek a máme pracovní návrhy některých odpovědí, které vám za chvíli spolu s kolegy představíme. A myslím, že zásadní, mluvil jsem hodně o tom financování, o těch zdrojích financování, to je důležitá součást té diskuze, ale taky kde my začínáme v té studii, tak je proč a na co potřebujeme ty výdaje na obranu. Takže tomu se vracet a opakovat a zdůrazňovat. Pak samozřejmě je to i o té výši, jak vysoké mají být. A tam opět my chceme nabídnout jako nezávislí experti přicházející z univerzity nějaké menu možností. Jaké ambice má Česká republika, jak velkou efektivní chceme mít obranyschopnost a tomu pak musí odpovídat ty výdaje, ať už budou 2, 3, 4 nebo 5% HDP. Ale tomu pak musí odpovídat i ten způsob financování té výši. Takže na 2%, jak jsme poprvé jich dosáhli loni, tak to jsme ze současných zdrojů, včetně zadlužování probíhajícího schopni, ale na vyšší výdaje tak budeme potřebovat nové zdroje financování. Tak to by bylo úvodem a teď pojďme do konkrétních věcí a rád bych předal do konkrétních otázek a proč a na co potřebujeme výdaje na obranu. Vojto. Tak, moje role v rámci přípravy toho materiálu byla primárně kolegům ekonomům víceméně poskytnout nějakou jako rychlou nalejvárnu co do významu výdajů na obranu a víceméně jak docházíme k tomu, co je potřeba pro určení vlastně těch výdajů, kde se to bere. Já bych zahájil možná takovou banalitou, která je ale podle mě strašně důležitá, aby byla připomínána. Takže výdaje na obranu dáváme proto, abychom posilovali naše obranné schopnosti, abychom se za prvé byli schopni ubránit případnému agresorovi a za druhé, abychom ho byli schopni odstrašit. Přičemž ty dvě věci spolu dost se souvisí. Pokud demonstrujeme, že jsme schopni se ubránit, pak to výrazně snižuje šanci na to, že by se nás někdo pokusil napadnout. Samozřejmě obranné výdaje mohou mít další benefity, podporu průmyslu, podporu ekonomického růstu, ale primární jsou ty obranné schopnosti. Druhá otázka potom je, jak se dostaneme k tomu, jaké obranné výdaje potřebujeme, jaké schopnosti potřebujeme k tomu, abychom se ubránili. Toho se zpravidla dosahuje tím, co se nazývá obranné plánování, neplést s plánováním obrany. Obranné plánování skutečně o nějakém nastavení toho, jaké schopnosti a jaký mix schopností ty ozbrojené síly potřebují. A v kontextu České republiky jako členského státu NATO je to pak primárně prostřednictvím obranného plánování NATO. Jenom velmi krátce, vzhledem k tomu, že myslím, že NATO do jaké míry jsou si lidi vědomi toho, že se bráníme v rámci NATO, tohle je něco, co je obecně podceňováno. Obranné plánování NATO postupuje tak, že členské státy se shodnou na nějakém politickém zadání, politické ambici toho, čeho by NATO jako aliance měla být schopná a čemu se má bránit. A následně přijde vojenské doporučení toho, jaké schopnosti jsou třeba k naplnění této ambice. Nyní navíc poprvé nebo po dlouhé době minimálně máme konkrétní plány obrany, na které jsou ty schopnosti navázány. Takže to, co NATO potřebuje za schopnosti, to není vycucáno z prstu někde, to jsou skutečně konkrétní plány, které vyžadují konkrétní schopnosti k tomu, aby mohly být naplněny. Následně poté, co se určí nějaký celkový balík schopností, tak jsou ty schopnosti přidělovány jednotlivým státům na základě vzájemného dialogu
tak, aby všechny státy se podílely na tom celku schopností aliance v přiměřené míře. Ten vzorec, podle kterého se přidělují, není veřejný, nicméně můžeme rámcově říci, že se to odvíjí samozřejmě od velikosti a ekonomické síly těch jednotlivých zemí. Následně potom samozřejmě aliance jak jsme kontroluje to, zda ty státy dosahují těch schopností, které přislíbily. Nicméně tento proces není veřejný a přiznejme si, že vyšší míru ohrožení je veřejný čím dál tím méně. Má to ten prostý důvod, že samozřejmě nikdo nechce oznamovat Ruské federaci, v jakých oblastech máme nedostatky a co neplníme. Z tohoto důvodu, ještě jedna věc je důležitá. Ten obranné plánování funguje ve 4letých cyklech. To znamená, že poslední cyklus, který jsme měli, byl v roce 2021, tedy před poslední ruskou agresí vůči Ukrajině. Nyní v červnu se budou schvalovat nové cíle schopností, které už vychází z těch nových obranných plánů a z výrazně zhoršené bezpečnostní situace. To znamená, že naše obranné schopnosti a naše cíle obranného plánování NATO se budou dramaticky zvyšovat napříč Evropou. A to nás přivádí k té diskuzi o 2% HDP, 3% HDP a více. Je faktem, že 2% HDP, byť dlouho nebyly kodifikovány, a speciálně evropské státy dlouho nechtěly přistoupit na to, že dává smysl nějaký procent HDP měřit obranné výdaje, byly původně myšleny pro období míru. Mimo jiné to například byla částka HDP na obranu, ke které se zavazovaly pobaltské státy, když chtěly být přijaty do NATO. Tak přislíbili, že budou dávat tyto 2% HDP na obranu. Samozřejmě každý vám řekne, schopnosti jsou důležitější než procenta HDP. Zároveň nicméně ty schopnosti jsou úzce provázané s tím výdajem na obranu. Prostě máte takové schopnosti, které si zaplatíte. Zároveň také není překvapivé, že ty schopnosti vychází co do nákladů všechny státy relativně podobně. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, že nějaký stát to zvládne za 1,9, nějaký za 2,1. Nicméně samotný fakt, že u všech států se lze očekávat nějaké zhruba podobné procento HDP na obranu tak, aby se všechny podíleli na tom obranném úsilí společném rovnovážně, dává smysl. Nicméně nyní jsme v situaci, kdy nás čekají výrazně vyšší požadavky na obranné schopnosti. V tomto ohledu mi přijde poněkud úsměvná třeba debata o tom, zda mít nadzvukové stíhačky nebo příslušnou obranu, protože budeme muset mít obojí z hlediska obranného plánování. A v takové situaci je nyní na stole to číslo 3%. Jo, to číslo samozřejmě na jednu stranu je dáno těmi potřebnými navýšeními těch schopností, zároveň tady existuje nějaký politický tlak na to číslo ze strany zahraničních partnerů. Je to samozřejmě také otázka nějakého signálingu vůči jak Rusku, tak našim spojencům. Ostatně pokud my chceme, a myslím, že jako stát střední a východní Evropy bychom měli chtít, aby třeba západoevropské a jihoevropské státy dávaly na obranu více, pak to můžeme velmi těžko požadovat, pokud sami nebudeme dávat nějaké odpovídající číslo. Důvod, nebo jedna z věcí, kterou v řešíme, je, že často se ve veřejné době objevuje taková mýlka o tom, že kolik dáváme na obranu, takovou máme armádu. Ale ono reálně platí spíše to, že kolik dáváme na obranu dnes, takovou bude mít armádu za 5 až 10 let. Ty investice se projevují s velkou prodlevou. Produkce obranných kapacit v průmyslu zpravidla funguje na objednávku a ty čekací lhůty jsou v tuto chvíli velmi dlouhé. Znamená, není to tak, že můžete v tuto chvíli se rozhodnout, že půjdete do obchodu a koupíte si tanky, protože ty tanky na skladě prostě nikdo nemá a budeme pro vás muset vyrobit. To je důvod, proč nyní můžeme poctivovat určité problémy s tím, že nyní naše armáda odpovídá více obranným výdajům z doby, řekněme, před 5 lety, než tím, které máme dneska. A dneska se rozhoduje o tom, jaké obranné kapacity bude mít za 5 let. A doplňujícím problémem k tomuto je, že my jsme se poměrně hodně let snažili mít relativně velkou armádu za velmi málo peněz. A v tomto vzniká to, co vojáci rádi označují za vnitřní dluh. On to není pojem, který byl úplně mezinárodně používaný, možná by bylo lepší mluvit o podfinancování, kde potom dochází k tomu, že se v průběhu v procesu šetří na řadě věcí, na kterých se minimálně krátkodobě šetřit dá. Ale toto šetření se samozřejmě kumuluje. Šetření může probíhat v akvizicích nové velké techniky, což pak má za následek mimo jiné to, že nejenom, že třeba máme techniky málo, nebo máme velmi starou techniku, ale nemáme techniku ve skladech, kterou bychom mohli použít k nahrazování ztrát, nebo kterou jsme ne tak dávno používali k tomu, bychom podpořili Ukrajinu. Stejně tak jsou obrovské vnitřní dluhy v infrastruktuře. Investice do fyzické infrastruktury, která je
stejně potřebná pro fungování armády, jako ta technika, jako ta munice. Tady bych asi skončil s otázkou 2%, 3% více a vnitřního dluhu a předal bych slovo kolegovi Aleši Bělohradskému, aby se ujal té části za ekonomy. Díky. Teď, co to znamená z hlediska veřejných financí? Všichni dobře víme, že ten cíl 2% HDP jsme za poslední čtvrtstoletí v zásadě žádný rok nenaplňovali až na ten poslední. V tom, co je ve schváleném výhledu, ve schváleném rozpočtu na tento rok, tak vlastně jsme zase těsně pod tou hranicí, to je jenom pro vysvětlení, je to tady samozřejmě závislé na aktuálním odhadu HDP, který se změnil od té doby, kdy se to na základě dubnové predikce stanovovalo, ta částka, která má jít na obranu. Není to zas tak významné, protože furt to jsou jenom odhady HDP, jaká bude skutečnost, to uvidíme až později. V tom nárůstu Při tom nárůstu v roce 2024 tak se taky zvedla velká otázka, debata o tom, co se vlastně do obranných výdajů počítá, má počítat. My samozřejmě vycházíme primárně z klasifikace NATO, tak jak se evidují ty výdaje v rámci aliance. Nicméně považovali bychom za dobré, kdyby ta diskuze probíhala mnohem víc i u nás v Česku, protože stále jsou tam samozřejmě většina výdajů, které jdou přímo na plnění těch cílů, těch závazků kapacitních, které máme jako Česká republika v rámci toho společného obranného plánování. A zároveň jsou tam ale výdaje, které jsou v zásadě v uvozovkách naším rozhodnutím. Jsou tam výdaje, které z hlediska čistě státního rozpočtu tak vlastně nejsou ani řazeny přímo odvětvově do obranných výdajů, jako jsou například výdaje na správu státních hmotných rezerv. Samozřejmě souvisí to s případným válečným stavem. Jsou potřeba ty rezervy, ale zároveň to plní i jiné cíle. Využívají se ty rezervy mnohem častěji při situacích, jako jsou povodně a tak dále. To, co je ale podstatné na tomto otázku, to je ten zmiňovaný vnitřní dluh nebo dlouhodobé podfinancování. To, že jsme neplnili ten 2% závazek, 2% cíl, tak sebou nese samozřejmě to, že ty kapacity, které byly očekávané, které bychom měli dodávat v rámci té společné obrany, tak prostě pokud dáváme polovinu peněz, než nakolik jsou ty cíle stanovovány, tak je málo pravděpodobné, že ty kapacity opravdu naplňujeme. Je otázka, jak tento vnitřní dluh počítat. Kdybychom jenom čistě sečetli ty deficity za jednotlivé roky, za to období, které je tady naznačeno, tak se dostaneme v současných cenách na částku převyšující 1 bilion korun, 1000 miliard. Naštěstí samozřejmě ten skutečný vnitřní dluh bude výrazně nižší z vícero důvodů. Jednak ne všechny ty výdaje jdou do investic, něco jde do spotřeby, která nezakládá nutně vnitřní dluh a zároveň ty investice taky mají nějakou životnost v čase, něco se opotřebovává, něco je potřeba nahrazovat. Týká se to vlastně všech typů těch výdajů, všech typů investic, jak do infrastruktury, tak do vybavení, tak vlastně i do personálních kapacit. I ty je potřeba v čase obnovovat. Takže svým způsobem můžeme říct, že to, co jsme měli si koupit nebo zaplatit před 20 lety a nezaplatili, tak už bychom teď stejně vlastně museli obnovovat. Tím pádem dá se říct, že jsme reálně ušetřili v tom čase, ale je to důležité proto, abychom mohli odhadnout, co je teda ten dluh v tuto chvíli. My jsme pracovali, v té studii najdete v zásadě dva hlavní scénáře. 10% všechno tu životnost, to opotřebovávání nazýváme společně depreciace.
pracujeme se scénářem 10% depreciace a 5% depreciace, tedy to, že průměrná životnost výdajů do obrany je buď 10 nebo 20 let. Přijde nám, že ten 10letý horizont je z hlediska veřejných financí relativně optimistický, ale pracujeme s ním vlastně jako s takovým základním scénářem. Ten by znamenal, že ke konci roku 2024 jsme na vnitřním dluhu přibližně ve výši 265 miliard korun. U toho druhého scénáře, který my bereme jako jakýsi strop, tak se jedná o 562 miliard korun. Myslíme si, že s největší pravděpodobností ten skutečný vnitřní dluh v infrastruktuře se prostě pohybuje v tomto rozmezí. Co to znamená z hlediska budoucnosti? Kdybychom chtěli tento dluh splatit co nejrychleji. My jsme si stanovili ten termín do konce roku 2028, což upřímně i vzhledem k tomu, co říkal kolega Bahenský, je vlastně otázka, jak moc je reálné, vzhledem k tomu, jak ty nákupy taky dlouho trvají a příprava, stavební příprava pro různé infrastruktury a tak. Ale kdyby to bylo možné a chtěli bychom to splnit do roku 2028, tak se máme bavit a ještě jeden předpoklad, který nám přijde jako relativně pravděpodobný, ale záleží to na tom červnovém jednání, na to, jaký bude ten další cílový cíl z hlediska veřejných výdajů, co se týče těch společných obranných kapacit. Tady počítáme s 3% HDP, kdyby to bylo tak a chtěli bychom se dostat na tuto hodnotu v tom horizontu do roku 2030 a zároveň splatit dluh takto rychle, tak to znamená, že se máme bavit pro rok 2026 o výdajích na obranu okolo 3,5%, v dalším roce možná i víc. Je to samozřejmě hypotetický scénář, ta distribuce může být trochu jinak, ale řádově se pohybujeme v takovýchto částkách. Kdybychom měli menší ambici co do rychlosti splacení toho vnitřního dluhu, tak se dostáváme pro veřejné finance o něco snesitelnějších hodnot, ale stále, přestože chceme, vlastně vycházíme tady trochu i z toho, co už současná vláda vyhlásila, že bychom chtěli do roku 2030 se dostat na ty 3%, ale to je vlastně bez započítání toho, že tam máme ten vnitřní dluh. My když jsme k tomu připočítali to, že ale zároveň chceme do roku 2030 splatit vnitřní dluh, tak ta trajektorie vypadá přibližně takto v roce 2026 na nějakých 2,8% HDP. Ve studii najdete i scénáře pro tu 5% depreciaci, které jsou výrazně vyšší. Jsou to hypotetické scénáře, předpokládáme, že ty výdaje by se měly pohybovat někde mezi. A stejně tak dáváme i scénáře pro různé cíle, jak ten základní 2%, tak ale i můžeme uvažovat o tom, že společná dohoda bude i vyšší než 3%. Zase jsou to jenom modelové scénáře, to, jaký bude skutečný cíl, v tuhle chvíli samozřejmě nemůžeme předjímat. Předám slovo Petru Janskému, možná ještě na základě tohoto grafu. My jako takový střední scénář bereme ten, který je tady tou světle červenou barvou, to znamená ten s 3% cílem a delším náběhem. Otázka tedy zní, pokud by ten průběh vypadal takto, samozřejmě jakým způsobem je to možné financovat, ten rozdíl mezi současnou úrovní, která je v zásadě na té tedy tmavě modré linii na těch 2% a tou trajektorií v té světle červené barvě. Díky, Aleši. Takže kde na to vzít, pokud se rozhodneme financovat ten rozdíl, o kterém mluvil Aleš? Důležité, tam je několik časových aspektů.
Rychlost. Pokud si myslíme, že potřebujeme zvýšit obranyschopnost rychle, tak potřebujeme i relativně rychle mít výrazně zvýšené výdaje na obranyschopnost. To tady bylo řečeno oběma předřečníky. Ale to má důsledek pro to financování. Potřebujeme rychle zdroje financování, pak to nejspíše nebude efektivnějšími výdaji v důsledku výrazných strukturálních reforem. Na to si budeme muset počkat několik let, i když to může být cíl sám o sobě výborný, nezávisle na výdajích na obranu. Pokud chceme rychle financovat výrazné zvýšení výdajů na obranu, pak bezprostředně jediným rychlým možným zdrojem tak je vyšší zadlužení. Ať už, že si stát půjčí více standardním způsobem přes dluhopisy, anebo že si půjčíme skrz nějaký mechanismus Evropské unie. Druhý v pořadí, pokud jde o rychlost, tak může být nějaké dočasné zvýšení příjmu. To znamená, měli jsme tady neúplně dobrou zkušenost z daní z mimořádných zisků, ale podobné daně v zahraničí fungují lépe, je možné to nastavit lépe. Takže podle mě bychom tady měli mít tuhletu debatu, jestli chceme část toho rychle zvýšených výdajů na obranu, jestli tam nějaká nová nebo dočasně zvýšená daň. Také samozřejmě, pokud tady jsou nějaké zbytné výdaje, tak to je ta třetí možnost, tak samozřejmě pojďme snížit ty výdaje, ale já zase i jako poradce současné vlády, tak jsem byl účasten skupiny revize výdajů a dalších skupin, kde jsme se snažili najít ty zbytné výdaje, kde by šlo jednoduše zvýšit efektivitu výdajů, ale příliš toho za ty poslední roky nebylo bohužel nalezeno. Bych to tak jednoduše zhrnul. Takže rychlost je jeden aspekt. Druhý aspekt důležitý je dočasnost. Tadyhle v těch grafech, těch předchozích, tak jsme viděli, že možná ty výdaje teď bude muset mít vyšší v dalších letech, než bude mít dlouhodobě. To znamená, pokud si řekneme, že chceme nějakou techniku nakoupit v dalších 5 letech a pak v následujících 5 letech budeme nakupovat méně, tak to je jeden z důvodů, proč možná teď dočasně potřebujeme mít ty výdaje vyšší než ten dlouhodobý cíl. Druhý důvod je to dlouhodobé podfinancování. A opět je s tím navázané to financování. Takže jestli je něco dočasné, tak je tam možnost pro tu daň z mimořádných zisků nebo nějaká mimořádné příjmy, které by byly jenom dočasné, například nějaké 3 roky. A nebo ta dočasnost tak se dá vyřešit opět dluhem. Třetí věc je dlouhodobost. Jestli se ideálně široká společnost, včetně politické reprezentace, domluví na tom, že máme mít výrazně výše položené výdaje na obranu, a to by znamenalo třeba i ty 3% oproti jen 2% loňským, tak to je výrazné zvýšení výdajů. A jestli to má být dlouhodobě, to znamená za 5 i za 10 let, pak bychom měli toto dlouhodobé zvýšení výdajů na obranu i dlouhodobě udržitelně financovat. A tam nejspíš spíše nepřipadá v úvahu to dluhové financování, ale spíše to znamená buď snížit ostatní výdaje, to znamená ideálně skrz strukturální reformy, ať už to bude samosprávy, zdravotnictví, policie, další oblasti, kde prostě ty zásahy by byly sami o sobě dobré, aby nám ten veřejné služby a veřejné výdaje fungovaly co nejefektivněji, a toho můžeme v tom dlouhodobém, toho můžeme v horizontu 5 let. Další vláda, když si to dá za cíl, tak může učinit ty výdaje efektivnější. Pokud toho nebudeme schopni nebo se rozhodneme to nedělat tímto způsobem snižování výdajů, anebo jenom částečně, tak druhá možnost kombinace přirozeně, když jsem vyloučil spíše tu možnost toho dlouhodobého financování těchto dlouhodobě zvýšených výdajů, tak si je samozřejmě vyšší příjmy. A to znamená, zase v tom dlouhodobém horizontu, pokud potřebujeme vybrat více na daních, tak je možné samozřejmě zvyšovat efektivitu výběru daní, nižší daňové úniky, ať už u třeba firem nebo fyzických osob, ale zároveň je možné to využít pro nějakou moderní daňovou reformu, kde bychom zvýšili zdanění, která my ekonomové si spíš myslíme, že
tolik, už chodí nejméně, že bude vyšší, tam může mít kromě těch daňových úniků, tak může mít příklady spotřeby, která je škodlivá, ať už pro lidi nebo pro životní prostředí. Takže máme tady prostě zdanění piva, nafty a benzínu se nezvýšilo od roku 2010 v korunovém vyjádření. Tady máme prostě cenovou hladinu, co se zvýšila o polovinu a tyto daně se nezvýšily. Tak to je jedno, jako to nezachrání 1% HDP, ale je to určitě součást nějakého změny daňového systému, který dává smysl podle mě sám o sobě. A teď, když potřebujeme financovat dlouhodobě vyšší výdaje na obranu, tak je to ta příležitost. Příklady ze zahraničí. Ukrajina zavedla zvýšenou sazbu na daň z příjmu fyzických osob o 1,5% v roce 2014. V roce 2024 tak to zvýšila o 5% bodů. Estonsko dočasně zvýšilo na 3 roky daň z příjmu fyzických osob, daň z příjmu právnických osob, daň z přidané hodnoty o 2% body, takže tam se rozhodli udělat dočasně a rozložit to napříč těmi typy zdanění. Spojené státy americké, tak třeba ve válce ve Vietnamu, tak zvýšili o 3% body daň ze zisku firem. Izrael v minulosti, stejně jako Pákistán, taky zvyšovali daně z příjmu. Takže jsou tady nějaké příklady a věřím, že teď ta diskuze, co by tady měla probíhat v Česku, tak probíhá i v jiných zemí a samozřejmě ta diskuze by měla být mezinárodní a měli bychom se učit navzájem od ostatních zemí, jak nejlépe k tomuto přistupovat. My tadyhle máme vždycky vícero scénářů a i já mluvím o různých možnostech toho financování, takže my opravdu nechceme, aby to bylo, že my tady předstoupíme před vás, jo, pojďte se bavit s námi a řekneme vám jednu odpověď, jak to má být. Ono to tak není, těch možností je vícero, všichni mají nějaké výhody a nevýhody a myslím, že tam je otevřený prostor pro jednotlivé odborníky nebo politické strany, aby si vybrali, jak ambiciozní obrany schopnost chceme a jakým způsobem to financovat. Zároveň minimálně pro tu prezentaci tak nám přišlo vhodné přijít s nějakým konkrétním návrhem, jak financovat tady to zvýšení v tom středním scénáři, o kterém mluvil Aleš. A proto tady máme tento graf, kde toto v tom středním scénáři tak jsou ty zvýšené výdaje, s čím teď český stát nepočítá, ale co jsme ukazovali, jsou ty zvýšené výdaje na tom předchozím grafu. Je to v miliardách korun podle současných cen 2025, a takže někdy v roce 2029 bychom měli nějakých 130 miliard a zajistit financování pro tyto zvýšené výdaje. Příští rok by to podle toho našeho scénáře bylo 70 miliard. Takže jedna věc je ta výše, ta odpovídá tomu scénáři z toho předchozího grafu. A teď tadyhle tak máme jeden možný návrh, a není to jediný správný, jak už jsem říkal, jak to zafinancovat. Takže bezprostředně, pokud se mají zvýšit výdaje na obranu v příštím roce, tak asi jinak než z dluhu to neuděláme. Jo? I kdybychom chtěli zavádět mimořádnou daň, to bychom museli být hodně rychlejší, než naposledy, když jsme to dělali, a není to úplně vyloučené, ale dluh, tak to je, co budeme potřebovat, ať už bude, jak jsem říkal, státní dluhopisy nebo Evropská unie. Pak je tady možnost od nějakého roku 2027 tak začít se spolíhat, pokud relativně rychle připravíme kvalitně a schválíme nějakou mimořádné zvýšení zdanění, ať už současných daní nebo nějaká nová válečná daň dočasná, tak je možné tady mít ty dočasné příjmy na splacení toho podfinancování minulého. Takže to je něco, co by mohlo nám pomoci s částí toho břemene po dobu například 3 let. A pak bychom doufali, že pokud na tom bude politická a společenská shoda, tak zvládneme pro ty dlouhodobé 3% najít i dlouhodobé zajištění financování, ať už by to bylo změnou výdajů nebo změnou příjmů. Na straně výdajů, tak jsou to ty strukturální reformy, co jsem zmínil, na straně daní nějaká moderní daňová reforma. Toto ještě v posledním snímku tak zasadím do širšího kontextu, kde tady se bavíme výhradně o těch zvýšených výdajích na obranu. A takhle to vypadá, když to zasadíme do kontextu současného schodku státního rozpočtu, tak, jak je plánován v dokumentech Ministerstva financí. Takže
Doteď jsme řešili jenom to navíc zvýšení výdajů, s kterými stát nepočítá. A takhle to vypadá, když si dáme na osu procento HDP schodek státního rozpočtu. Takže teď v posledních 2 letech má klesat a má klesat i v dalších letech. Je to schváleno i v rámci konsolidačního balíčku, že má to mírně klesat schodek jako procento HDP. Což pokud využijeme dluh, tak nám nebude klesat jako celkové zadlužení země od roku 2026. Můžeme diskutovat rozpočtová pravidla, která se teď mění, ať už v Česku nebo v Evropské unii, že toto umožní bez toho, aby se to započítávalo do ukazatelů zadlužení. Ale to nic nemění na tom, že ten dluh bude dluh a ten se musí splatit. Takže ty náklady zůstávají stejné, jenom je tam větší flexibilita, že nejsme omezeni těmi pravidly, které jsme si dříve schválili. A tímto bych možná skončil. Pojďme se bavit o tom, proč potřebujeme výdaje na obranu, jak rychle a jak vysoce je máme zvýšit a z čeho bychom je měli financovat. Těším se na vaše komentáře a otázky. Díky. Děkuji moc. Já možná, než si to po takové, řekněme, náloži různých informací a grafů rozmyslíte, já bych se kolegů zeptala na 2 otázky. První by byla určitě na Vojtu Bahenského a to mě zaujalo to vyjádření obranných výdajů v procentech HDP. Proč je to důležité? Vy jste na tom hodně trval. Základní problém je ten, že samozřejmě lepší by bylo posuzovat obranné schopnosti podle toho, jaké schopnosti máme. Problém s tím je, že zatímco každý nebo skoro každý má dítě, sourozence ve škole, chodí do nemocnice a nějakým způsobem si ověří osobně, jaká je ta úroveň služeb, kterou dostává nebo ne, schopnost individuálně si ověřit schopnosti armády je v podstatě nulová. Prostě na obranné schopnosti si nikdo nešahneme, nikdo si je neposoudíme a jak jsem zmiňoval, je nesmírně obtížné být transparentní v tomhle. My nechceme veřejně vykazovat, jak dopadly jako zkoušky prostě NATO našich jednotek pro jejich schopnost vyslání do zahraničí. Jo, protože dost možná by ty výsledky jako mohly napomoci Rusku, stejně jako další detaily prostě o našich schopnostech nebo jejich absencích. Takže z tohohle důvodu, byť všichni vědí, že samozřejmě to vstupní měření na tom vstupu do té obranné schopnosti není ideální, tak zároveň jsme doposud nenašli nic lepšího, co by zároveň nějak plnilo ten účel toho, že to poměřuje ty národní příspěvky k těm schopnostem a zároveň to neohrožuje tou informací tu bezpečnost nás jako NATO nebo nás jako země. Děkuji moc za vysvětlení. A kolegu z Centra veřejných financí bych se ptala, protože tady i vlastně Aleš a Petr Janský mluvili hodně o těch, jak financovat tu obranu z vyššího dluhu, z vyšších daní, ale v té studii samotné, v tom mixu vy navrhujete i snížení výdajů státu, tak kde by to bylo dle vás alespoň trošku možné snížit, odkud to vzít? Já bych odkázal na ty strukturální reformy a zároveň, že to je... Jasně, díky. Krátkodobě, tak určitě je to možné a určitě bych to nedoporučil výrazně snižovat výdaje. Pro mě i tato vláda tou svou rétorikou a prací jako tak se snažila co nejvíce najít tyto, řekněme, zefektivnění těchto výdajů a k mnohým přistoupila a patří za to kredit a zároveň myslím, že kdyby tam byl další prostor to udělat nějakým jako kvalitním způsobem, tak by to udělala bez toho, abychom to potřebovali na financování výdajů na obranu. Takže já jsem relativně jako pesimista po tom, co jsem strávil 3 roky razením této vládě a viděl jsem, že se opravdu jakoby snaží, ale pokud jde o nějaký další potenciál, tak to nejde bez toho, abyste přistoupili k zefektivňování samosprávy v Česku, k reformě zdravotnictví, k rozhodnutí, že možná budeme mít teda méně policistů a bude jinak organizovaná, což jsou prostě věci, do kterých se pouští tato vláda, do částky z nich se snad pustí ta budoucí vláda, ale není to něco, co by šlo krátkodobě vyřešit, že to je spíš dlouhodobě, jak jsem ukazoval v tom grafu. Tak ta debata by byla opravdu širší i do jiných témat. Já tedy otevřu kolegům, nejenom novinářům, ale i expertům a možná budeme přidávat mikrofon. Tak první se hlásí
Pavel Havlíček z AMO a hned potom předáte kolegovi. Díky, Adriano, dobrý den, Pavel Havlíček z Asociace pro mezinárodní otázky. Pánové, moc díky za tu prezentaci, bylo to strašně zajímavé. Chci se zeptat, jestli byste mohli jít ještě zpátky trošku do toho evropského kontextu. Vy jste zmiňovali Evropskou unii primárně skrze takovou tu optiku a kasičky vlastně, jako určité příležitosti, umoření toho dluhu a tak dále. Ale chci se vlastně zmínit, jestli byste se mohli vrátit k tomu, jak vypadá vlastně i vaše hodnocení těch posledních iniciativa jako je Rearm EU, hodnocení samozřejmě toho, jak by měl možná i z vašeho pohledu vypadat víceletý finanční rámec, který teď tedy do 1.7. má připravit Evropská komise, kde z vašeho pohledu vlastně ten evropský rozměr zapadá do toho našeho domácího národního kontextu. Díky moc. Jo, já asi začnu a tady pak zbavile nechám na ekonomech víceletý finanční rámec, protože to jako není úplně téma, do kterého já bych se rád pouštěl. V tuhle chvíli Evropská unie prostě nehraje významnou roli při určování našich kapacit, protože Evropská unie dlouhodobě, byť máme v rámci Evropské unie článek 42.7 Lisabonské smlouvy, tedy velmi silný závazek ke kolektivní obraně, na rozdíl od NATO, jako Evropská unie reálně nemá něco, co by bylo srovnatelné s obranným plánováním NATO. Tedy s tím, že by se skutečně připravil nějaký balík schopností, který je potřeba k tomu, aby byl ten článek naplněn, a ten by se následně nějak distribuoval mezi státy. Takže z tohoto pohledu je možné, že se to změní v nějakém časovém horizontu, nicméně jsme od toho velmi daleko. Takže jako z pohledu mě jako obranného experta, kterého zajímá, kolik máme mít schopností, zhruba jaké máme mít rychle a kolik nás to zhruba bude stát, tak to role té Evropské unie je relativně slabší. Samozřejmě je možné, že skrze nějakou spolupráci, typicky se hovoří o společných nákupech, může dojít k nějakým jako dílčím úsporám. Jo. Ale nepředstavujme si, že ty úspory budou jako 50%. Jo. Může to pomoct ve vyjednávací pozici s průmyslem, zároveň na druhé straně může to mít třeba i nějaké zase negativa pro nás z hlediska toho, odkud ty společné nákupy budou probíhat. Protože my samozřejmě máme zájem na tom, aby ty nákupy probíhaly v co největší míře v České republice a podporovaly český průmysl a ekonomický růst. Takže z tohoto pohledu zároveň samozřejmě Evropa může hrát významnou roli v podpoře těch obranných výdajů napříč Evropou, byť zase jsou to velmi citlivá témata. Typicky se diskutuje, do jaké míry se má počítat dluh v těch evropských státech, které jsou prostě dramaticky více zadlužené než my. A na jedné straně my bychom samozřejmě chtěli, aby i ty jihoevropské státy plně přispívaly k těm schopnostem NATO a plnili ty své obranné cíle. Na druhé straně to je velmi citlivé politické téma, do jaké míry my jim s tím máme víceméně finančně pomáhat. Já nevím, jestli ekonomové by chtěli něco k tomu víceletému finančnímu rámci. Možná jenom úplně stručně. Tak, jak vnímám tu diskuzi, tak se samozřejmě mluví o tom, že obrana má být jednou z priorit, které se do toho víceletého finančního rámce, které se v něm projeví. Za mě, myslím si, že to nevytrhne trn z paty národních států, těch priorit tam bude víc, budou tam asi silnější a z dobrých důvodů a také budou mířit vlastně k nějaké strategické odolnosti, ale možná víc v ekonomickém smyslu a i to je důležité. Takže ty prostředky, které půjdou přes ten víceletý finanční rámec, tak se stejně rozdělí do více oblastí a nevyřeší to ten problém s financováním těch výrazně zvýšených nákladů. Další otázka byla, já vždycky taky požádám, jestli se taky můžete představit, odkud jste, abychom trošku zarámovali kontext. Jo, Libor Dušek, Univerzita Karlova a člen NERVu. Já mám dotaz a zároveň obavu, jestli všechny ty projekce potřebných výdajů na obranu výrazně nepodstřelují tu reálnou potřebu. A to je dáno jako čistě ekonomickým argumentem, že mám takové tušení, že počítají všechny ty scénáře, ať už na naší nebo evropské úrovni, se stálými cenami. Kdežto ten masivní nárůst výdajů na obranu, výdajů na zbrojení a zároveň je potřeba najmout více vojáků, nevyhnutelně povedou k růstu cen zbrojního materiálu. Prostě potřebujete, že aby se to stalo, je třeba přetáhnout zdroje lidské i materiální investice z jiných sektorů do obranného sektoru. Tím pádem ty firmy budou přilákat na vyšší mzdy, účtovat si pak k vládám vyšší ceny. A to samé čistě u našich domácích výdajů na obranu, když slyším prostě potřeba navýšení stavu vojáků. Asi to znamená zvýšit mzdy těch vojáků. A plus je širší dopady na další výdaje v ekonomice. Já hodně nesu téma bydlení a
když slyším masivní investice do infrastruktury, stavební infrastruktury v armádě, tak hlavně stávají vlastně na hlavě. No je to samé, jako, že ještě víc zdrojů ze stavebního sektoru se odsaje pryč kteří staví bydlení, jak to vlastně ovlivní ty snahy vlády třeba financovat zase víc veřejných domů. Takže jako jestli to je kalkulováno, já mám pocit, že ne. A co to pak může případně udělat, zahrnutí těchto růstů cen a mezd? Díky moc, Libore. Takže nejspíš před 5 lety by bylo levnější si koupit 2% armádu, o které se tady teď snažíme. Nejenom kvůli tomu vnitřnímu dluhu, ale i kvůli tomu stavu toho trhu, mimo jiné se zbraněmi a další technikou. Takže to máš pravdu. A teď, když my a ostatní země budeme zvyšovat výrazně výdaje na obranu, tak je otázka, jak rychle se budou zvyšovat ty kapacity toho obranného průmyslu a jaké ty ceny budou. Takže je pravděpodobné, že ty reálné náklady budou vyšší, než s kterými my tady počítáme. Také je tam velká otázka toho načasování, kterou jsme částečně tady diskutovali, a ty jsi to zmínil s tím stavebním řízením, že jo? Tak já i proč jedna z motivací, která tady prostě padá stále opakovaně, tak je prostě obranyschopnost země, proč my myslíme, že jako ekonomové a jako centrum veřejných financí se tomu máme věnovat, protože si myslíme, že to je důležité a můžeme tomu přispět, aby to bylo dobře provedeno. Zároveň mám jako druhou slabší motivaci, a to je to, že teďka na těch výdajích na obranu vidíme, co všechno je špatně jako v tom našem českém státě, nebo není tak dobré, jak by mohlo být. Jo? A to stavební řízení je jedna z věcí. Teďka, když naposlouchávám Vojtu Bahenského, když jsme byli na generálním štábu armády, když mluvím s experty z té obrany, tak slyším spoustu věcí, které slyším i z ostatních částí veřejné správy. Jo? Slyším, že prostě na kasárny budou prostě čekat 7 let. Jo? Slyším, že zakázky jsou prostě strašně zdlouhavé a slyším, že prostě jejich rozpočty nejsou flexibilní. A to jsou věci, které my tady v Centru veřejných financí řešíme a myslím, že bude přínosné to vyřešit nejenom kvůli těm výdajům na obranu, zlepšit to fungování českých veřejných financí, ale i kvůli těm ostatním oblastem, kde se přesně taky bude hodit, když potřebujete rychle zainvestovat systém na přijímačky na střední školy, tak se vám bude hodit, že budete mít flexibilní veřejné finance. Takže tadyhle tímhletím zároveň otevíráme řadu jako dalších otázek, jo? Že my si tadyhle můžeme kreslit jako grafy, ale zatím je prostě spousta práce konkrétních akvizičních úředníků a konkrétních firm, které ty věci, co my si budeme se koupit, budeme chtít koupit. A podobná logika je i s těmi platy té armády, že jo? To je teďka tematizované, náčelník generálního štábu o tom hodně mluví, vím, že ve vládním analytickém úřadu k tomu vzniká jako detailní analýza a jasné, pokud my teď těch vojáků máme 23 000 a teď říkáme, že jich chceme mít 37 000, tak těch dalších 14 000 vojáků tam není, ne kvůli tomu, že bychom se to rozhodli je nemít, ale protože ani ty lidé se o to nehlásí, takže nějakým způsobem zatraktivnit je jako jedna z těch navazujících studií, kterým se můžeme v budoucnu detailně věnovat. A tyhle ty omezení jsou reálné a byla by škoda, kdyby omezili naši obranyschopnost. Já bych to možná úplně krátce doplnil, jako je možné, že to podstřelujeme, ono to závisí primárně tedy na tom, jak se bude odvíjet nějaká jako specificky obranná inflace od jako obecné inflace. Tohle se strašně špatně projektuje. My vlastně nemáme, nedávno jsme s někým absolvovali debatu, my vlastně nemáme moc dobrá historická data o momentech, kdy prostě jako bylo třeba takhle dramaticky navýšit obrannou kapacitu, aniž by tady byl konflikt a skutečně jako mimořádná jako opatření ve prospěch navyšování té obranné schopnosti, kapacity obranného průmyslu. Jo. V tuhle chvíli jako zatím se zdá, že minimálně v Evropě třeba se ty kapacity navyšují relativně slušně a otázka je, jak dlouho to bude pokračovat. A byl to vlastně pro nás, a samozřejmě jsou to jako je ta přesná matematika s nepřesnými čísly, bylo to jeden z ohledů, proč jsme uvažovali o těch různých časových horizontech, v jakých vlastně ty výdaje navyšovat. Takže samozřejmě jako navyšovat to jakoby z bezpečnostního hlediska obranného by bylo jako nejúžasnější navýšit to hned na příští rok a koupit si to jako všechno, si to objednat ten příští rok. Jo? Nicméně ta kapacita toho průmyslu to vyrobit a dodat, tam prostě v takové situaci jako nebude. Jo? Jinak samozřejmě prostě platí to, co platí vždycky, že když se to nechá na poslední chvíli, což
udělala většina evropských států, tak potom samozřejmě všichni chtějí kupovat ve stejnou chvíli. A je to úplně analogická situace vůči rouškám, kterou si možná pamatujeme z před několika let. Jako za míru nikdo nechce jako politik předstoupit před veřejnost a říct, kupujeme 5 miliard roušek, protože jako všichni pohřbějí, ale zároveň v momentě, kdy už teda všichni tuší, že ty roušky budou potřeba, tak všichni zjistí, že nejsou. Já samozřejmě nikdo neinvestoval do produkční kapacity roušek, protože nikdo nemohl tušit teda, že budou potřeba. A když potřeba jsou, tak je chtějí všichni a na tom trhu nejsou a ty ceny jdou strašně vysoko. Jo. Já bych trochu doufal, že nás očeká trochu to podobně s rouškama, tedy že ty ceny prostě časem zase půjdou dolů, protože ty výrobní kapacity se navýší v reakci na tu poptávku, v reakci na ty marže. Děkuji moc. Tak, Jiří Táborský závěr potom je. Dobrý den, Jiří Táborský ze STEMu. Já moc děkuji za prezentaci, bylo to strašně zajímavý. Můj dotaz je, ona ta podpora české veřejnosti pro výdaje na zbrojení není úplně tragicky nízká, ale není ani zásadně vysoká. Ten můj dotaz je historicky, tak vždycky, když se potřebovalo nějak zaangažovat víc obyvatelstva do obranných výdajů, tak se dělaly emise tzv. Válečných dluhopisů, což asi ještě není úplně náš případ. A ta moje otázka je, jestli by to za vás dávalo ekonomický smysl v téhleté době. Vlastně bavili jsme se tady o půjčkách z Evropské unie, případně o emisi standardních dluhopisů, ale napadlo mě vyloženě emise dluhopisů pro domácnosti, jestli to za vás má hlavu a patu. Děkuji. Díky. A chápu, že o tom, co si lidé myslí o výdajích na obranu, tak vy víte nejvíc z nás tady v této místnosti. Díky, že jste přišel. A válečné dluhopisy, mi otázka, co by to znamenalo, jestli jenom to jsou prostě státní dluhopisy, které nazveme válečné dluhopisy, anebo jestli mají nějaké jinačí vlastnosti. Takže já bych... Jo, tak to je, jako myslíte ty protiinflační, tak to je pak jako o konkrétním nastavení, ale takhle jako od boku, tak tam nevidím nějakou jako výhodu pro stát, proč by to měl dělat, ale jinak jako také si to říká o zhodnocení, teďka nevíme přesně, jaké budou ty podmínky od Evropské unie, jestli má si stát půjčovat prostě státními dluhopisy nebo od Evropské unie, je to jakoby něco, co chápu, že nejspíš na ministerstvu financí, doufám, na tom jako sedí a porovnávají ty možnosti a my můžeme si jít v Centru veřejných financí a porovnávat tyto možnosti. Případně díky za popovýchnutí můžeme zvažovat, jestli nějaký koncept válečných dluhopisů dává smysl. Já bych spíš na první dobrou řekl, že ne. Já bych to jenom krátce doplnil, to je jako skvělý téma. Rád jsem si o to přečetl právě nějaké texty jako z druhé světové války třeba ve Spojených státech. A jako moje zcela neekonomické chápání tohohle, takže to myslím, že je jako skvělý téma na to, že se tomu někdy pověnujeme v budoucnu s kolegy ekonomy. Je, že vlastně primární role byla, že tím, že si ty lidi půjčovali ve Spojených státech v rámci druhé světové války z patriotismu, tak byli ochotní akceptovat nižší vlastně úroky než trh. A zároveň to pomáhalo bojovat inflací, protože vlastně odčerpávalo ty prostředky z té domácí ekonomiky a tedy to snižovalo tu celkovou inflaci. Takové je moje chápání. Zároveň jako nemůžeme si asi nalhávat, jako nebyly to úplně vysoká procenta těch celkových jako získaných prostředků na to válečné úsilí. Jo. Považovalo se to za velký úspěch. Ono tehdy také to mělo roli, říká se, že to byl vlastně jakoby kořen pro obecně jako koncept spoření. Vlastně lidi se naučili tímhle způsobem nějakým způsobem se spořit dlouhodobě na různé věci, takže to potom pokračovalo i dlouhá roky po válce, což asi dneska už tenhle roli úplně plnit nebude. Nicméně je to určitě jako zajímavý téma k další studii. Děkuju. Požádám taky o představení. Jo, dobrý den, Jan Pavel, Rozpočtová rada a Vysoká škola ekonomická. Já mám 3 poznámky, jednu takovou otázku. Ta první poznámka je, nebo spíš poděkování, skutečně já si myslím, že je nutný to zdůrazňování toho, že tam je ten strašně dlouhý časový odstup mezi tím nákupem a tou realitou. Jo. Ono se to dá demonstrovat už na první republice, kdy prostě začalo se zbrojit v roce 34, v roce 38 ani zdaleka ty počty nebyly plný a bojeschopnost taková, jakou jsme si představili, měla být v roce 42. A to jsme si to hodně toho tady vyráběli doma a podobné záležitosti. Druhá věc je, osobně taky se domnívám, že prostě tento přerodový období, ten hub nahoru na ty 3, prostě asi bude muset být řešený částečně na vrub toho dluhu, protože ten jakoby přesun v těch výdajových věcech není tak rychlý. Třetí věc,
Co se týká změny struktury těch výdajů, tak tady jenom jako poznámka toho, ono to v řadě případů ani jako nevyžaduje nějaké jako brutální změny v nějakých zákonech. Ono ve své podstatě často stačí, když se nic nedělá. Protože řada těch veřejných výdajů prostě jako v čase vlastně reálně jako vůči tomu HDP postupně klesá, uvolňuje ten prostor vůči těm ostatním výdajům. Takže já vždycky říkám, kdyby politici seděli na rukou, tak se vám saldo veřejných financí ročně zlepší o 0,3% HDP plus minus. A ještě kdyby se podařila obnovit konvergence mezd a platů vůči úrovni k HDP, tak by tam byl další bonus v růstu daňových příjmů bez sahání do daní. A poslední věc, která potom souvisí s tou otázkou, já bych byl malinko nebo hodně opatrný s nějakými v uvozovkách speciálními daněmi na armádu nebo na něco takového. Jo. Ono ve své podstatě to je změna nějakých výdajových priorit. Tak stejně jako když se zvyšovaly výdaje na školství před covidem v důsledku třeba růstu mezd učitelů, tak taky jsme nezaváděli žádnou daň na regionální školství. Jo. To znamená, abych tohle nedělal a terminologicky je důležité vždycky si rozlišovat jakoby nějakou v uvozovkách daň z válečných zisků a nějakou daň, která jakoby souvisí s tou obranou, ale to třeba bylo za první republiky ten branný příspěvek, ale to byla spíš jakoby otázka spravedlnosti, protože tu selektivně platili ti, kteří nebyli na té prezenční službě, takže tam to bylo bráno spíš takhle. Fiskálně to bylo ve svým podstatě jako minimální. Jo. A ta daň z válečných zisků je zase něco jiného. To je vlastně reakce na to, že když vy do té ekonomiky začnete strašně nakupovat ty zbraně, tak prostě logicky ke komu se dostanou ty peníze dřív, ten na tom bonifikuje. Takže to se vlastně bralo, že se tím jakoby oříznou ty zisky a částečně se způsobí ten inflační tok. Jo. Takže třeba to, co zavádí ti Estonci, to vlastně není jakoby daň z válečných, to je prostě nějaký zvýšení daně, jenom řeknu, je to kvůli tomu. Jo. A já bych s tím jako byl opatrný, protože, takže spíš jde o to, jestli vy, když mluvíte o těch daních, a ta otázka je teda, jestli myslíte jakoby nějaký selektivní zvýšení nějakých daní a říct, je to kvůli tomu, anebo jestli jste jako mysleli nějakou takovouhle daň. Jo. A já si myslím, že to takhle označovat nemělo, protože prostě jakoby ty veřejné peníze jako nejsou omašličkovaný. Jo. Děkuju. Děkuji moc. Možná k té poslední otázce, tak já myslím, že tam je to definovaný za mě tou dočasností. Jo, díky za skvělé komentáře, díky za dobré otázky. Takže jestli my tady nějaké příjmy chceme zvýšit jenom dočasně, protože nejsme schopni provést reformy, ať už výdajů nebo daňového systému a nechceme to už financovat dluhově, tak můžeme na 3 roky zavést nějakou daň a není nutné to označovat válečně nebo tak, ale to, že nějakou daň zvýšíme dočasně dopředu, tak budeme deklarovat a tak to proběhne, tak to nadělá méně paseky než nějaké snížení nějakých výdajů plošné nebo něco takového. Takže to je možnost. Já taky přesně i v té odpovědi na ty válečné dluhopisy tak moc nefandím jako tomu navazování na ty specifické potřeby. Toho máme dost už teďka v těch veřejných financí a že minimální minima bychom to chtěli ubírat. A já bych ještě rád se vrátil k tomu tvému komentáři. My tady uděláme reklamu studii, co jsme s Alešem Bělohradským a Danem Suvou vydali v pátek, výdaje státního rozpočtu 2025 ve srovnání s rokem 2019. A tam přesně ukazujeme, že kromě 5 oblastí všechny ostatní výdaje reálně poklesly o 100 miliard. Jo, za těch 6 let. Takže to je, jak se tady dělá konsolidace, že přesně, jak jsi říkal, že se nezvedají ani o inflaci většina výdajových položek a tím dochází k jakoby takhle na první pohled zlepšování veřejných financí nebo toho výsledku deficitu. Já jenom úplně krátce, jako já tomu principu neomašlovačkovávání peněz vlastně rozumím, nebo jakoby chápu, že z ekonomického pohledu to nedává žádný smysl. Já myslím, že tohle je více otázka jako vůči veřejnosti, jako vysvětlení toho zvýšení daní a jakoby vytvoření nějaké ochoty k tomu zvýšení daní. Tím, že se vlastně to propojí, byť třeba jenom tím názvem,
s tou konkrétní funkcí, kterou to má plnit. Jo, samozřejmě pak separátní diskuse by byla a to v této studii nemáme a možná s tom budeme v budoucnu nějaká otázka toho obranného fondu, kde by skutečně ty peníze byly omašličkované a tím pádem by ta daň byla vysloveně příjmem toho konkrétního fondu. Věřím, že to má spoustu důvodů, proč to není dobrý nápad z hlediska ekonomického, z hlediska správy veřejných rozpočtů. Na druhou stranu, z pohledu těch, kdo mají ty daně platit, by to být psychologicky mohlo plnit určitou roli pro vlastně obhajobu a pro jako budování podpory pro tu ochotu se s těmi daněmi nějak vypořádat. Děkuji. Další otázka? Ano. Děkujeme za podání. Taky požádáme o představení. Hezké dopoledne, Tomáš Hlub, Ministerstvo financí. Já moc děkuji za to, že jste zorganizovali tady tuhle akci, protože je to skutečně jako vážný problém, vážná otázka. Já bych možná spíš měl nějaký komentáře než otázky. Asi všichni víme, že je na stole úprava pravidel rozpočtové odpovědnosti, která by vlastně umožňovala to navýšení postupné z 2 na 3 vlastně jakoby brát na dluh, protože jakoby ho nezapočítávat do těch pravidel. Ta časová vize je na 8 let, protože pokud půjdeme o 0,2% bodu HDP každý rok, tak dostat se ze 2 na 3 je 5 let a pak je ta logika ještě dát vlastně vládě 3 roky na to, aby nemusela hned po těch 5 letech jakoby šlápnout na brzdu a začít vlastně všechno jako počítat dohromady. Takže to je vlastně cesta, jak umožnit dočasné financování na dluh. Myslím si, že je potřeba v těch veřejných debatách zdůrazňovat to slovo dočasné, protože pokud se všichni shodujeme, a tady nezazněl vůbec žádný jiný názor, že 3% HDP minimálně je nový normál, tak samozřejmě dlouhodobé výdaje ten stát musí být schopen ufinancovávat z dlouhodobých příjmů. Jo, takže proto je tam ten výhled dočasnosti. Druhá věc, myslím si, že je velice dobře, že někdo poukazuje na to, že se pohybujeme v nějakém rozpočtovém omezení. Neexistuje zázračné řešení, jsme furt v tom trojúhelníku vyšší dluh, vyšší příjmy, nižší výdaje a kde se v tom trojúhelníku budeme pohybovat je bytostně politické téma, takže za mě ideálně jako předmět nových volební kampaně by bylo, že se všichni shodneme, že 3% je potřeba a každá strana bude v tom trojúhelníku jako ten prst dávat do jiného bodu a přijde s jiným složením toho profinancování. Já vím, že pan ministr Stanjura by asi jako first bez řešení preferoval jít jako maximálně cestou snižování zbytných výdajů, ale možná, jestli bych mohl poprosit ještě tam ten jeden z těch posledních grafů, jak vlastně se to... tohle, no. Ona už ta šedivá plocha, ta sestupná trajektorie sama o sobě už i na rok 2026 bude vyžadovat jako obrovskou zdrženlivost ve všech zbytných výdajích. Jo, my podle těch stávajících rozpočtových pravidel bychom měli jít se strukturálním schodkem dál o 0,5% bodu dolů. Není tam žádná další sada opatření, žádný další konsolidační balíček, který by do roku 2026 zvyšoval daně, takže jediné, co je prostě pro rok 2026, ale i s výhledem na další roky držet maximálně prostě přiškrcené všechny ty výdaje, které se nemusí valorizovat, nemusí zvyšovat, tak ten rozpočet už sám o sobě bude jako obrovsky napjatý a nad rámec tohodle tam jako rychle najít další úspory mi přijde jako hodně obtížné. Jo? Určitě to nepůjde 1:1 k těm dodatečným potřebám na obranné výdaje. Do budoucna samozřejmě takový nějaký ideál je jakoby přejít z takového toho mechanického rozpočtování výdajů do toho, čemu se říká performance-based budgeting, to znamená neříkat si, ty jsi měl
loni 100 miliard, tak se pojďme bavit, jestli na příští rok budeš mít 104 nebo 102 nebo 106, ale pojďme se bavit o tom, co jsme si za těch 100 miliard koupili a možná je snížíme na 80 nebo je navýšíme na 120 podle toho, jak dopadne ta debata o efektivitě, ale to je spíš jako dlouhodobý výhled na novou vládu, nějaké nové funkční období, není to úplně triviální zavést, ale to je asi ta správná cesta. A poslední věc k těm válečným dluhopisům bych možná měl poznámku. Český stát nemá problém si půjčovat na těch wholesaleových dluhopisových trzích. A rozhodně, pokud i bych vzal tuhle trajektorii, která samozřejmě není asi ideál, v který jsme doufali, ale bude tohle schopný profinancovat případně emisí dluhů za rozumných podmínek, dejme tomu dlouhodobé dluhopisy, výnosy někde mírně na 4%, v závislosti taky na tom, jak se bude vyvíjet měnová politika, krátkodobé sazby a podobně. Ty programy prodeje retailových dluhopisů přímo občanům vždycky byly z hlediska finančního dražší pro stát než ty programy nebo ty prodeje na trhu institucionálním investorům a byl tam vždycky spíš ten politický rozměr. Jo? Chceme občany vtáhnout nějakým způsobem do toho financování dluhu. Já bych si to jako ale čistě z politických, ne ekonomických důvodů jako dovedl představit, ale ta ekonomická potřeba tam jako není. Jo. To prostě je spíš ještě zdražení toho dluhu, než že by to byla cesta k jeho výraznému zlevnění. Děkuju. Tak děkujeme, pane náměstku, za komentář. Děkuji. Kolegové. Moc děkuji za komentáře. Já možná jenom stručně k tomu, k té redukci výdajů. Já vím, že jakákoliv revize agent je strašně složitá, ale vlastně jako je to jedno z klíčových témat taky pro nás, pro Centrum veřejných financí, právě strukturální změna i toho, jak vypadá státní rozpočet směrem k té cílové orientaci, k tomu performance-based budgetingu, který by to měl umožňovat lépe vlastně než v těch současných podmínkách a souvisí s tím taky nástroj, o kterém se taky mluví, revize výdajů. Je to ještě trochu něco jiného než ta revize agent, která probíhala a zase v zahraničí je řada zkušeností toho, kdy se na to vlastně dala velká pozornost, udělala se opravdu veliká revize výdajů, což samozřejmě znamená jako velké kapacity jednorázově, ale vedlo to klidně k úsporám ke státnímu rozpočtu v řádu několika jednotek procent. Že vlastně jakoby ta schopnost podívat se pořádně na efektivitu výdajů je možný jako výrazně zlepšit, si myslíme, ale vyžaduje to samozřejmě nějaké kapacity, ale prostor by tam byl, protože to se v posledních 20-30 letech vlastně pořádně systematicky neuchopilo. Děkuji a mikrofon už má pan náměstek. Dobrý den všem a děkuji velice za tu studii, kterou beru jako určitý vykopávání tématu, vlastně, který by se dál měl rozpadat do detailů, protože myslím, že navazuje spoustu otázek, na který bude dobrý odpovídat a bavit se, byť budou víc a víc do hloubky, takže budou méně populární. Ale první věc, díky za ty zmínky o tom čase. Ten je naprosto klíčový, protože jako máme tendenci vnímat věci lineárně, zatímco oni se dějou v zásadě exponenciálně a čas je jeden z těch faktorů, který je naprosto klíčový a který musíme zahrnout a díky za ty slova o tom, že teď vlastně se rozhoduje o tom, jak bude vypadat armáda za 5 let, ne dneska. Ono bych řekl možná i za 10 let. Proto, a my jsme to vlastně říkali už od začátku a říkáme to pořád do kolečka celý léta, klíčová je kontinuita a stabilita. Jo. To číslo, jestli jsou to 2%, 3%, 1% nebo 5%, je samozřejmě z nějakého ohledu důležité, ale klíčové je, že se pokračuje v nějakém nastaveném trendu.
Jo. Že se pokračuje v tom, co se řeklo, i z hlediska třeba akvizičních procesů, přípravy akvizice. Jo. Protože, abych opravil trošinku, ono nejde o to, že ten akviziční proces je vždy zákonitě zdlouhavý, jenom ten výběr. On je jakási analytická koncepční fáze, teda předakviziční proces, který je do toho nutný započítat. A ve chvíli, kdy se vám každý rok mění to, s čím můžete pracovat v dalších letech, když uvažujete v horizontu 7 až 10 let, tak nejste schopen dát jasnou odpověď a tedy zahájit nějakou akvizici. Klíčová je stabilita, kontinuita a to je celé vlastně politické rozhodnutí. Vlastně je to rozhodnutí politiky, která reflektuje přání společnosti. A to je vlastně to klíčové. Jo. Stát nemůže mít 50 priorit, byť každý individuálně máme svoji prioritu, kterou bychom chtěli protlačit. Stát může mít pár priorit, které bude schopen ufinancovat a ufinancovat udržitelně. A vlastně o tom je ta debata. Takže do té debaty by vlastně měla přibýt ta odrážka, jaké má mít vlastně stát priority, jaké chceme priority. Protože politika se může rozhodnout, že od zítřka nebude armáda a v tu chvíli tohle to vůbec nemusíme řešit. Jo? Nebo nebude financované zdravotnictví, nebude veřejné zdravotnictví, bude soukromé pouze. A to je, myslím, velice důležitá věc, o které se musíme bavit. Drobná poznámka jenom k tomu textu té studie, tam metodologicky, ono je to velice složité. My jsme se o tom bavili předtím, pracovat s metodologiemi, protože je to skutečně velice fluidní a tak. Srovnávání výdajů v 80. letech na obranu je jistě docela jakoby dobré vodítko, ale značně nepřesné, protože my vlastně porovnáváme úplně jinou materii z minimálně 2 ohledů. Primárně byly to především konskripční armády v té době, to znamená i vlastně Vietnam, že jo, na který se vlastně vypisovaly dluhopisy. A druhá věc, ty armády byly technologicky úplně odlišné, takže my řešíme vlastně dneska hodně jiné problémy než tehdy. Jo. Tímto neschazuju, jenom jako na to upozorňuji, je to další zajímavá věc, jakoby k rozpracování. Jo. Co se týče tlaku, se tady bavilo vlastně na trh práce, na průmysl, přehřívání. Ano, ten je obrovský v té oblasti vlastně stavebnictví, ten teďka cítíme, jo, zvlášť když se má dostavovat jaderná elektrárna ve stejné době, my máme dělat vlastně velké projekty, protože jestli něco bylo podfinancované v těch letech, tak to byly zásoby a byla to infrastruktura. Je to naprosto logický, protože škrtám na tom, co není vidět vlastně, jo, to je, co je za tou fasádou. Ta fasáda jako by měla pořád zářit, že jo, to je ta logika, taková PR. A to, co je zatím vlastně potom problém, a my se scházíme teďka ten trh, stavební trh začíná být přehřátý a je úplně jedno, jestli stavební řízení vypadá tak nebo onak. Nechci to skazovat, samozřejmě důležitý, činíme tam nějaké kroky nebo budeme navrhovat nějaké kroky, aby se zrychlilo. Nicméně, jestliže se vám nehlásí projektové kanceláře, protože mají převis poptávky, tak v tu chvíli nejste schopen vůbec zahájit tu stavbu, protože bez projektu se to prostě nedá udělat. A jedna věc důležitá pro průmysl, vlastně zase k úvaze. Jo. Ano, ono zase, když se na to díváme lineárně, na to, že dochází k souběhu v Evropě obecně k navyšování výroby v nějakých segmentech, tak logicky ano, zvyšuje se tlak. Pokud jedna část nebude procházet transformací, tak jako prochází a bude procházet s vysokou pravděpodobností automotiv, kdy vlastně ta strojírenská část, a to neříkám plně, protože ta čísla neviděl jsem žádná srovnání, minimálně část může být saturovaná vlastně tím vyššími požadavky vlastně na zbrojní výrobu a to znamená dokáže absorbovat vlastně část i lidí z trhu práce. To jsem říkal. A jedna věc ještě. Pozitivní vlastně na tom všem může být vlastně ten tlak na zvyšování spolupráce mezi evropskými zeměmi. To není ta populární budování evropské armády, ale to je vlastně to, co z části nebude řešit tohle, ale opticky
může řešit, protože ve finále se vlastně vypadá to tak, že všichni více zadluží, že jo? Takže to jako se ten dluh zvětšíme, ale opticky to může pro ty národní státy vypadat líp. A to jsou například společné nákupy, které jsou podporované. Já vždycky by měly být podporované do budoucna i nějakými incentivami. A já to vždycky říkám na tom příkladu toho pořízení vlastně tanku Leopard 2 a 8 z Německa. My bychom nikdy nebyli schopni s německým průmyslem vyjednat takové podmínky, jaké je schopný vyjednat německý stát. Jo, v tu chvíli už je to pro nás benefit. Mínus složitější zapojení vlastně českého obranného průmyslu, což v tomhle případě se podařilo, třeba v případě F-35 bylo ještě složitější, protože tam už ty karty byly rozdané před 20 lety, kdy jsme se tam měli připojit a dávalo by to smysl. Děkuju moc. Pardon, dobrý, stále to svítí, tak asi to funguje. Já stále stojím, ono to svítí, tak všechno, nic se nestalo, takže požádám kolegy možná o komentář nebo reakci, jestli chcete. Je to pravda. Krásný. Já jsem taky měl chuť, po vystoupeních jako kolegů ekonomů jsem taky jako možná málo chválil, málo se přidával, že je to pravda, díky moc. A to možná můžeme potom udělat debatu, jako do jaký míry vlastně se dává nebo dávají smysl ty procenta používat z těch 80. Oni mimochodem i tehdy klesali. Já tam zmiňuji, že oni vlastně postupně jakoby tím, jak stabilizovala ta mezinárodní situace, tak klesali od nějakých 3,6 po nějaká 3,2 v případě evropských zemí. Jako já jsem malinko skeptičtější k tomu, do jaké míry technologický jako rozvoj opravdu jako zásadně mění tu vstupovou stránku. Nakonec ta vstupová stránka bude víc determinovaná nějakým poměřením vůči potenciálnímu soupeři, kde možná vlastně jedna věc, kterou my jsme jako nakonec nedávali studie, to je asi také separátní studii, ale zmíním to tady, že taková příležitost. Ono je často tendence poměřovat ty obranné rozpočty jako v tržních přepočtech na dolary. A to nefunguje. Protože reálně jako speciálně velké státy, které si většinu věcí koupí a vyrobí sami doma, tak prostě ve státech, které mají mnohem levnější osobní náklady, tak si prostě za stejné peníze v přepočtu na dolary koupíte mnohem víc vojáků, průmysl vám vyrobí víc tanků než na západě. Jo, to znamená, to je důvod, proč třeba se řeší dneska obranné výdaje v Rusku a někdo se na to může podívat z toho čistě ekonomického pohledu a říct, no ale teď podívejte se, teď Rusko to je ekonomika o velikosti, já nevím teď jako jestli Itálie, tak co to řešíme, ale ono reálně za ty své obranné výdaje si Rusko v těch ruských cenách prostě těch obranných schopností koupí výrazně víc. Jo. Takže jako, jenom takhle jako poznámka, jako využiju. Já se omlouvám. Řekněme, ta řízená část je u konce, ale, jak zajisté víte, je tady ještě ta, řekněme, možná příjemnější část dalších diskuzí u kávy a občerstvení. A ještě předtím, než požádám autory, aby se tam oni přesunuli, čímž pádem věříme, že stáhnou i na tu kávu vás, takhle řízeně to musíme dělat, což se třeba dělá v Pamploně, když jsou takové ty bíčí koridy, tak jsou jedni, kteří jako jsou na to dedikovaní a jdou předem a pak všichni jdou za nimi. Takže o to požádám autory, ale ještě předtím, než tuto roli si na sebe vezmou autoři, tak bych chtěla říct dvě věci. Zopakovat možná to, že všechny ty QR kódy, které vidíte i na tom, řekněme, mediálním shrnutí, i na stěnách, vás vedou do té studie. Ta studie už je také na naší webové stránce. Připomenu také to, co zmínil Petr Janský. My jsme minulý týden vydali také studii k výdajům státního rozpočtu od roku 2019-2025. Srovnání jsou tam velmi zajímavé závěry, třeba to, že právě ty rozpočty reagují spíš na krize, než na nějaké, odpovídají nějakému dlouhodobému strategickému plánování, což je taky asi kapitola, ze které bychom se měli ponaučit. A zopakuji také to, nebo to, co bylo řečeno na začátku a tady to zaznívalo. Dnešní vlastně prezentace studie, ta studie je jedna ze sérií, na kterých dál budeme pracovat. Těch témat tady zaznělo hodně a víme, že mnoho z toho, co bylo zmíněno jak v dnešní diskuzi, tak i v tom materiálu se opravdu zasluhuje další rozpracování. To rozpracování samozřejmě stejně jako kolegové zmiňovali všechny různé instance a experty, se kterými se bavili, je také o vás a řekněme v dialogu s vámi. Proto bychom vás prosili, ať už je to na vašich akcích, na našich akcích, kulaté stoly, konference nebo jen tak setkání, abychom dál v tomto dialogu o těchto tématech spolu pracovali v jednom slově a ve dvou, takže doufáme, že se nevidíme naposledy. Moc vám děkujeme. Já za sebe, když jsem se na začátku nepředstavila, Adriana Dergan, s mnohými jsem se psala. Moc vám děkujeme za účast a poprosím
abyste se přesunuli dál a pokračovali v debatách